Obec Kameničky nabízí přes léto vždy možnost shlédnout několik výstav výtvarného umění. Vedle přes prázdniny otevřené stálé expozice v galerii malíře Antonína Slavíčka je nyní k vidění i velice zajímavá výstava obrazů dalších dvou významných malířů Kameniček. Jimi jsou Josef Dvořák a Karel Wagner, kteří v obci tvořili v první polovině 20. století. Výstavu je možno shlédnout v budově obecního úřadu, a to ještě do 1. září. Otevřena byla totiž již 3. srpna. Výstava nabízí vedle obrazů, které z části tvoří stálou expozici zdejšího obecního úřadu, i mnoho dalších maleb z díla těchto dvou malířů, kteří v Kameničkách navázali na významné období Antonína Slavíčka. Výstava obrazů je zpřístupněna denně kromě pondělí, a to v časovém rozmezí od 10 do 12 a od 13 do 17 hodin. Výstava se koná v rámci série akcí zastřešených pod názvem Kulturní rok v Kameničkách a pod záštitou radního Pardubického kraje Pavla Šotoly.